Století 21. Rozhovory s výjimečnými lidmi, kteří žijí kolem nás. Jak myslí, jak žijí, v co věří a co je naplňuje. Století 21 na U Radio Talk. Dnes je naším váženým hostem pan profesor John Scharfenberg. Pan profesor žije v Loma Linda v Kalifornii, která se podle knihy s názvem Modrá zóna řadí mezi 5 míst na světě, kde se lidé dožívají nejvyššího věku ve zdraví. Profesor Scharfenberg působil jako hlavní školitel v oblasti primární prevence na Loma Linda University. Doktorát získal v oblasti veřejného zdraví a výživy, která byla jeho hlavním studijním oborem na Harvardově univerzitě, a věnoval se výzkumu cholesterolu a aterosklerózy. Profesor John Scharfenberg je živým příkladem životní vitality a fungujícího zdravého životního stylu v celé jeho komplexnosti. Svým aktivním životem motivuje jiné lidi navzdory tomu, že minulý rok oslavil svoje 98. narozeniny. Je duševně v dobré kondici a stále se věnuje přednáškové činnosti a svému vzdělávání. Cestuje a řídí auto. Překlad dnešního rozhovoru zajistí pan Robert Žižka. Pane Scharfenbergu, vítejte u nás ve studiu. Dobrý den. Profesor Scharfenberg, welcome in our studio. Good afternoon. Thank you. Děkuju. Můžete nám prozradit, kde berete tolik sil a životní energie, že téměř ve 100 letech cestujete po světě a přednášíte o zdravém životním stylu? I'm so excited about the opportunity to give all this wonderful health message to people, help them health-wise. That's why I think my adrenaline is higher than most people. Já jsem nadšený tím, že můžu předávat ty dobré a důležité informace o důležitosti zdravého životního stylu, a myslím si, že díky tomu mám vyšší hladinu adrenalinu než většina lidí. Jsme velmi rádi, že jste opakovaně navštívil také Českou republiku. Jak se vám tady líbí? I like it here in the Czech Republic because of the people I met. I've met so many wonderful people here in the Czech Republic. Mám to tady rád v České republice kvůli lidem, se kterými jsem se setkal. Setkal jsem se s celou řadou úžasných lidí. Narodil jste se v Šangaji v Číně jako syn amerických rodičů, adventistických misionářů, a do USA jste se s rodiči vrátili až ve vašich 17 letech. Jak vás ten pobyt v Číně, jak vás to ovlivnilo? Well, when I was in China as a little boy, I wanted to be a minister. Když jsem byl jako malý kluk, vyrůstal v Číně, tak jsem se chtěl stát kazatelem. But then I saw doctors had more influence than the ministers. Ale pak jsem si uvědomil, nebo viděl jsem, že lékaři mají větší vliv než kazatelé. So that pushed me into taking medicine. A to mě vlastně přimělo k tomu, že jsem studoval medicínu. But beyond that, ale kromě toho, I saw a famous doctor doing lots of operations, taking out goiters. Viděl jsem tam, že spousta lékařů dělala operace, kdy odstraňovala štítnou žlázu. As a boy, I thought, why doesn't he give the people iodine so they don't have the goiters? A už jako kluk jsem si říkal, proč jim nepodávají jod, aby nedocházelo k tomu zvětšování štítné žlázy. So that pushed me into the prevention side of medicine. A tohle mě přivedlo k tomu, že jsem se začal zabývat preventivní medicínou. Celou řadu let jste trávil vždy 3-4 měsíce na cestách po východní Evropě, kde se věnujete přednáškové činnosti. A v letech 2018-2019 jste měl také několik přednášek na Lékařské fakultě Ostravské univerzity. Jak lidé reagují na vaše přednášky o zdraví a zdravém životním stylu? Přece jenom jste pro ně velmi zajímavou inspirací. Some are definitely excited about what I have to say. Někteří lidé jsou opravdu nadšeni tím, co říkám. I was at a Catholic grammar school. Byl jsem v katolické základní škole. And the lady in charge was so excited about what I was saying. A ta dáma, která ta ředitelka té školy, byla tak nadšená tím, co jsem říkal. When I got through with that class, she took me to every other class in the school and introduced me to everybody. Že tak nadšená tím, co jsem říkal v jedné třídě, že mě vzala do všech tříd v té škole a představila mě úplně všem. So many people come up afterwards, want their picture taken with me.
pak přicházela spousta lidí a chtěli se se mnou vyfotit. Or they want my autograph. A nebo chtěli, abych se jim podepsal. So there is a certain group that's very excited. Takže jsou lidé, kteří jsou opravdu velmi nadšeni. Mladí lidé si jdou dost často svojí vlastní cestou a neradi poslouchají rady starších a zkušenějších lidí. Máte ten dojem, nebo to u vás neplatí? No, in my case it doesn't seem to be that way. V mém případě se nezdá, že by, nezdá se mi, že by to tak bylo. Nebo v mém případě to tak nebylo. I think if we give them evidence for what we're suggesting, they'll believe us. Domnívám se, že pokud jim poskytneme důkazy pro to, co říkáme, takže nám budou věřit. And I think because of my age, they respect me just because of my age, so they don't object to anything I'm saying. A vzhledem k mému věku, tak mě respektují a neprotestují proti tomu, co říkám. V Loma Linda a v jejím okolí, tak tam žije mnoho zdravých lidí vysokého věku a tuto skupinu popsal Dan Buttner, to je stálý spolupracovník National Geographic v knize Modré zóny, ve které popisuje 5 míst na naší planetě, kde se lidé dožívají nejvyššího věku a ve zdraví a vitalitě. Co byste nám mohl říct o této skupině lidí z Loma Lindy? Well, I met with Dan Burnett just before I came over here. Setkal jsem se s Danem Buttnerem těsně předtím, než jsem sem přijížděl. He had a group of people living at Loma Linda get together who are all older people. A on shromáždil na Loma Lindě skupinu lidí a všichni byli už starší. He made us all have a COVID shot to make sure we didn't have COVID before we were allowed to see him. A on nás vlastně vedl k tomu, abychom si nechali píchnout injekci proti COVIDu ještě předtím, než se s ním setkáme. There was 29 of us old people there. A bylo nás 29 už starých lidí. And I was the oldest. I was 98. I was the oldest of the group. Já jsem byl nejstarší z té skupiny, 98 let. Pane profesore, v rozhovoru, který jsme měli spolu před nahráváním, tak jste mi řekl, že ty informace, podle kterých žijete, tak jednak čerpáte ze svých lékařských studií, ale zároveň, že vaším zdrojem byla i Ellen Goldwhiteová. Kdo to je Ellen Goldwhiteová? Ellen White was one of the people who founded the Seventh-day Adventist Church. Ellen Whiteová byla jedna z osobností, které založily církev adventistů 7. dne. We believe that she was a prophet. A my věříme, že ona byla prorokyní. And I believe from the Bible itself that she was prophesied in the Bible but not named. A já věřím, že v Bibli bylo o ní prorokováno, ale ne jmenovitě. We think United States is in the prophecies. My věříme, že domníváme se, že i Spojené státy jsou v proroctví. The papacy is in the prophecies. Papežství je v prorocích. But they are not named. Ale nejsou jmenovány. But in Revelation 12:17. Ale v knize Zjevení 12. kapitola 17. verš. Which comes after the 1290-year prophecy. Což přichází po proroctví o 1290 dnech. So that's about 1798 or so. To je asi okolo roku 1700 nebo v roce 1798. The devil was angry with a group of people coming up. Tak byl ďábel rozlobený na skupinu lidí, kteří se dávali dohromady. Who believed in all the Ten Commandments. Kteří věřili desaterou přikázání. And also had the testimony of Jesus. A měli také svědectví Ježíšovo. Which John the Revelator says means the spirit of prophecy. O kterém Jan, autor knihy Zjevení, říká, že to je duch proroctví. And the last verse of Revelation 10. A poslední verš Zjevení 10. After the great disappointment. Po velkém zklamání. Says prophesy again, so there has to be a prophet. Říká prorokuj znovu, to znamená musí být nějaký další prorok. And that great disappointment came in 1844. A k tomu velkému zklamání došlo v roce 1844. Every time prophecy has two prophets. A pokaždé, když je proroctví, tak se týká dvou proroků. Daniel 8:14,
tells us about the 2300 day prophecy. Daniel 8:14 nám mluví o proroctví na 2300 večerů a jeter. That ended in 1844. To skončilo, tato doba skončila v roce 1844. So another prophet was to rise and say it's happening now. Takže musel povstat další prorok, který řekne, to se teď děje. And Ellen White's the only one who did that. A Ellen Whiteová je jediný prorok, jediná prorokyně, kdo to učinila. So I look upon her as the true prophet. Takže já na ní hledím jako na pravého proroka. Dobře, to jsme řešili tu biblickou rovinu. A pan profesor říkal, že vlastně přijal její rady. To znamená, ona radila nejenom biblické, ale i nějaké zdravotní zásady. She wrote a lot on health. Ona napsala toho hodně o zdraví. She promoted the vegetarian diet. Propagovala vegetariánský jídelníček. She even promoted the 2 meals a day program. Propagovala už v polovičce 19. století program 2 jídel denně. She promoted exercise. Propagovala dostatek pohybu. Said we shouldn't smoke, shouldn't drink alcohol. Říkala, neměli bychom kouřit, neměli bychom pít alkoholické nápoje. And now scientifically we understand all that. A dnes vědecky tomu všemu rozumíme. But I got it before science because of reading Ellen White's writings. Ale já jsem o tom věděl ještě předtím, než to věda ukázala, protože jsem četl spisy Ellen Whiteové. Pane profesore, můžete nám říct, jak vypadá váš běžný den? I get up early in the morning. Vstávám brzo ráno. I get up about 4 o'clock. Asi okolo 4. hodiny. But that means I go to bed early. Ale to znamená, že chodím taky brzo na kutě. So I go to bed at least by 9, if not before. Nejpozději v 9 hodin a většinou dříve. But after breakfast is my quiet time where I can read the Bible, prepare sermons, prepare lectures without any disturbance. After breakfast. Yeah, no, before breakfast. Před snídaní je takový můj tichý čas, kdy můžu číst Bibli, můžu se modlit, můžu přemýšlet. Then I have a good breakfast. Pak si dám dobrou snídani. I usually eat breakfast at home at 6:30 in the morning. A když jsem doma, tak obvykle snídám v 6 hodin 30 minut. That's supposed to be the best meal of the day. A to je to nejlepší jídlo z celého dne. And it's supposed to be so good that sometimes I have it twice a day. A bývá ta snídaně tak dobrá, že si ji někdy dám hned dvakrát. For example, I like waffles for breakfast. Například mám moc rád wafle na snídani. But most waffles are white flour and sugar on top, honey on top. Ale většina waflí to je z bílé mouky a na vrchu je cukr. They aren't healthful. To není nic zdravého. But why my wife invented the best waffle. Ale moje žena vymyslela úplně nejlepší wafle. Using oats, 2 cups of oats, 2 cups of water, 2 tablespoons of oil. Používala 2 šálky ovesných vloček, 2 šálky vody, 2 lžíce oleje. Half a teaspoon of salt. A půlku polévkové lžíce soli. But that would make a white. A půlku čajové lžičky soli. But that would make a white waffle. Ale takhle ty wafle by byly taky jako světlé. People like brown waffles. Lidé mají rádi tmavě zbarvené wafle. So you have to put some carbohydrate like half a banana, applesauce or a little bit of apple with. Tak jsme museli do toho dát nějaký zdroj uhlohydrátu, sacharidů, jako třeba půlku banánu nebo jablečnou šťávu. You blend it in a blender. To se pomixuje v mixéru. And then after you got the batter mixed up good, you put it in a very hot waffle iron. A když je to velmi dobře všechno promícháno, tak se to dá do vaflovače, který už je rozpálený. And in 15 minutes you got a beautiful waffle. A během za 15 minut máte skvělé wafle. Then you put your peanut butter on top. Na to dáte arašidové máslo. And then you put hot fruit on top. Hot fruit? I have hot fruit in grape juice. In grape juice. Berries or something in grape juice. A na to můžete dát ovoce, třeba lesní plody, bobuloviny,
ve šťávě. And then you can put another waffle on top. A pak na to zase dáte vrstvu waflí, wafle. But breakfast is the best meal of the day for me. Snídaně, to je pro mě to nejlepší, hlavní jídlo dne. I have a little harder time with lunch. S obědem to je trošičku horší, těžší. Yeah. Now, of course, exercise should come in somewhere. Samozřejmě, že by součástí toho dne měl být pohyb. If you don't exercise early in the morning, you probably don't get exercise the whole day. Pokud člověk se nerozpohybuje hned ráno, tak pak už se k tomu nemusí během dne dostat. But the most important time for exercise is in midlife, between 40 and 70 years, midlife. Nejdůležitější věk v životě pro pohybové aktivity je uprostřed života ve středním věku, you said 40 and 70? Yeah. Mezi 40 a 70 lety věku. But when I was 51 years of age, když mi bylo 51, I quit my job. Tak jsem odešel z zaměstnání. I found the best place in the mountains to live. A nalezl jsem úplně krásné místo v horách. I bought 10 hectares. Tam jsem koupil 10 hektarů půdy. And I bought a chainsaw. A koupil jsem pilu. It was all forest land. Bylo to uprostřed lesů. I cleared about 1 hectare land. A jeden hektar země jsem tedy vyčistil. I planted 80 fruit trees. A tam jsem vysadil 80 ovocných stromů. One year I planted 3,000 strawberry plants. Jeden rok jsem zasadil 3,000 sazenic jahod. People say, what do you do with all those strawberries? A lidé říkají, co děláš s těma všema jahodama? They don't understand. Oni tomu nerozumí. Everybody likes strawberries. Všichni mají rádi jahody. It's the best way to win friends. To je nejlepší způsob, jak si získáte přátele. But while I was exercising, my two brothers were in the city not exercising. V té době, kdy já jsem měl dostatek toho té fyzické aktivity, tak moji dva bratři žili ve městech a neměli pohyb. So I outlived one brother 13 years and the other brother 16 years. A mně se podařilo přežít jednoho bratra o 13 let a druhého bratra o 16 let. But I think the exercise in middle age is important. A domnívám se, že dostatek pohybu uprostřed života ve středním věku je důležitý. Měl jsem tu přednost, že jsem navštívil několik vašich přednášek. A to, co jsem tam slyšel, tak většinu z toho jsem znal. Jenom rozdíl mezi námi dvěma je ten, že já to znám a vy to praktikujete. A řekněte mi, pane profesore, přizpůsobil jste výchovu vašich dětí také vašim poznatkům z oblasti zdraví a výživy? A pokud ano, tak jak se vám to dařilo? Well, we did something quite different with our children. No, s našimi dětmi jsme to dělali jinak než ostatní. We brought them up on 2 meals a day. Jsme je vychovávali nebo vyrůstali na 2 jídlech denně. That means they skip supper. To znamená, že nejedli večeři. Now we homeschooled them. Také měli domácí školu. And in the homeschool they only had school 3 hours in the morning. A v rámci té domácí školy vlastně měli jenom 3 hodiny během dopoledne vyučování. The first thing they did was to memorize the Bible. První věc, které se věnovali, bylo, že si pamatovali naspaměť biblické verše. They memorized the book of Daniel. Naučili se naspaměť knihu Daniele. The book of Revelation. Knihu Zjevení. And many other books. A řadu dalších knih. My wife taught them how to read through phonics system. Phonics. She taught them how to read. Moje manželka je učila číst pomocí nějakého systému. And once they learned how to read, then they could read the mathematics book and do all the rest by themselves. A ve chvíli, kdy se naučili číst, tak byli schopní i vlastně se zabývat matematikou a zabývat se dalšími předměty sami, bez pomoci. In that day and age it was illegal homeschooling. A v té době to nebylo legální dělat, mít domácí školu. But we did it anyway. My jsme to stejně dělali. And the children grew up fine. My son is a doctor married to a nurse, and my daughter is a nurse married to a doctor.
A děti vyrostly v pořádku, můj syn je lékař a má za manželku zdravotní sestru a moje dcera je zdravotní sestra a má za manželku lékaře. Věnoval jste se výzkumu cholesterolu na Harvardově univerzitě. Cholesterol ten trápí značnou část populace v České republice. Co děláme špatně? Je něco, co bychom v této oblasti mohli změnit? In the Czech Republic, that country is known to use more beer than anybody else. Česká republika je známá tím, že se tady vypije více piva než kde jinde. Ano. We should stop the alcohol. Měli bychom přestat s konzumací alkoholu. The biggest study on alcohol has just been completed. Nedávno byla dokončena největší studie týkající se alkoholu. They wanted to answer one question. Chtěli odpověď na jednu otázku. How much is safe to drink? Hledali odpověď na otázku, kolik je bezpečné pít. And they got the answer. A podařilo se získat odpověď. It was zero. Odpověď je nula. And then heart attack is a major cause of death here in the Czech Republic. V České republice srdeční infarkt je hlavní příčinou úmrtí. That means too much saturated fat. A to znamená příliš mnoho nasycených tuků. Too much meat. Příliš mnoho masa. Okay. Too much cheese. Příliš mnoho sýrů. We have to go and start ordering pizza without cheese. Je potřeba, abychom si poroučili pizzu bez sýra, bez sýru. So I think the saturated fat, cheese and milk problem and the meat problem and the beer problem are big problems here. To, co jsem zmiňoval, nasycené tuky, pivo, alkohol, maso, sýry, to jsou ty velké problémy u nás. Ve svém vysokém věku jste neuvěřitelně vitální člověk. Co byste obecně doporučil lidem pro to, aby byli co nejdéle zdraví a vitální? Although I'm a nutritionist, I have to tell you that exercise is more important than even what we eat. I když jsem odborník na výživu, tak vám musím říct, že pohyb je dokonce ještě důležitější, dostatek fyzické aktivity je důležitější než to, co jíme. That's been studied very well. Tohle je velmi dobře dokumentované. For every hour you exercise, you will live 3 hours longer. Každou hodinu v pohybu získáváme 3 další hodiny života. And the next most important thing is the vegetarian diet. A další, druhá nejdůležitější věc je rostlinný jídelníček. The US government in the year 2015 said the vegetarian diet is an optimum diet. Americká vláda v roce 2015 zveřejnila, že vegetariánské stravování je optimálním způsobem stravování. So I think the closer we get to the vegetarian diet, the better off we are. Čím více se blížíme rostlinnému jídelníčku, tím lépe se nám bude dařit. Dnešním hostem byl pan profesor John Scharfenberg z Loma Lindy, patřící k jednomu z 5 míst, kde se lidé dožívají nejvyššího věku ve zdraví. V příštím díle se budeme věnovat praktickým radám o zdraví a zdravém životním stylu. Pane profesore, děkujeme vám za návštěvu a těšíme se na další setkání s vámi. Děkujeme také za překlad panu Robertu Žižkovi. Více informací najdete na webu genesisera.cz. Thank you for inviting me to this program and I'd like to help all the people I can in the Czech Republic. Děkuju, že jste mě pozvali tady do tohohle pořadu. Já rád pomáhám, nebo rád bych pomohl všem lidem v České republice. Děkujeme. Století 21. Rozhovory s výjimečnými lidmi, kteří žijí kolem nás. Jak myslí, jak žijí, v co věří a co je naplňuje. Století 21 na U Radio Talk.